Veroniko, jsme na vyhlášení muže roku. Co by podle vás ten muž roku, ten vítěz, měl vlastně jako tak nějak splňovat? Já jsem hrozně ráda, že vyhráli ti tři, kterým jsem já dala to pořadí. A přesně takové, jaké se dneska večer vyhlásilo, tak já jsem to cítila. Nejdůležitější je charisma. Jak můj František, jehož jsem teda patronka, mám radost, že můj patron, teda můj svěřenec vyhrál, tak vlastně muž číslo tři, pan doktor Zubař, měl charisma i chlapec ze Znojma. Myslím si, že vlastně se to v těch disciplínách projevilo, že není úplně nutný každý sval posuzovat a každou pihu, ale prostě celkový dojem. A když jsem učila na konzervatoři a jiných školách hereckých, tak vlastně i u těch přijímaček pro ty mladý herce je nejdůležitější charisma. To, co prostě vás donutí se na toho člověka dívat, vás jako diváka. A jak to máte vlastně s muži vy, když se třeba podíváte i do minulosti? Máte nějaký určitý třeba typ, který se vám líbí, a nebo tady tohle to úplně jako na to nehledíte? No, asi to charisma je taky pro mě důležitý. Že vlastně mě jako nezajímá, jestli je malej, velký, tlustej, tenkej, ale jestli prostě má pro mě nějaké kouzlo a samozřejmě nějaké vlastnosti. A jaký kouzlo má pro vás váš skvělý kamarád Pepa Holomáč? Čím si vás získal? Možná, že mu bylo úplně jedno, že jsem Veronika Žilková, a to bylo pro mě docela důležitý. A já bych o něm nemluvila, on nic této soutěži nesoutěžil, a je to můj kamarád, protože já ještě stále jsem vdaná. Myslím, že už je to otázka velmi krátké doby, kdy budu opět svobodná a pak vám můžu odpovědět na vaši otázku, ale v tuto chvíli já jsem tady jako porotce a nikoliv jako partnerka kohokoliv. Každopádně přátelství je přece taky důležitá věc. To je přece jasný. Nicméně, jak... Takhle, včera jste vyzvedávala Agátku večer. Jak je možný, že jste ji vyzvedávala vy a nevyzvedl ji Jaromír? Já myslím, že vznikla úplně nesmyslná bublina, protože nejmladší dcera Agáty, Rozárka, onemocněla. Agáta dokonce dvakrát s ní byla v nemocnici ve Španělsku a vlastně lékař, oni měli letenky na úterý, měli odletět oba dva, nebo vlastně všichni, celá rodina pohromadě, ale tím, že to lékař nedovolil, dokud holčičce neklesnou teploty, tak Jaromír odletěl napřed a pak teprve za ním odletěla Agáta. Já opravdu netuším, vlastně kam míříte svoji otázku, protože myslím si, že je normální, že máma vyzvedne dceru a vnučku. Mířila jsem tím přesně tam, kam, co jsem chtěla od vás vidět, pravdivou odpověď, jak to bylo. Opravdu nevím, proč nevyzvedl Jaromír, ale vím, proč jsem je vyzvedla já, protože my to tak prostě v rodině máme a já bydlím u letiště a hrozně ráda jsem na ní 3 hodiny čekala, protože letadlo mělo 3 hodiny zpoždění a vlastně jsme dneska šli spát ve 4 a 7 už jsme vstávali a šli jsme k dětské lékařce, protože prostě ta maličkata potřebovala ještě ošetření u českého doktora. A už je v pořádku? Už je to na lepší cestě? No tak je, ale není zdravá ještě. A děti prostě stůňou. Nicméně, každopádně, já Agátu hrozně obdivuju, že takhle jela s malou nemocnou, s Míjou, a takhle jako dlouho ještě nočním letem, jako pro mě Agáta strašně statečná ženská. Ono taky nic jiného nelítá, z té Marbely lítá jenom tenhle noční let. A musím říct, že když jsem dneska viděla, myslím, že to bylo na vašich stránkách, na Extra, fotky, protože jsem zcela netušila, že tam ve 2 ráno bude nějaký fotograf v křoví, to bych se asi oblíkla líp, kdybych to tušila. Slušelo vám to i tak? Tak když jsem viděla ty fotky, tak jsem si zaprvé vzpomněla na sebe, když jsem lítala s těma 5-6 dětma a říkala jsem si, holka, něco dělá špatně, protože opravdu si myslím, že si toho naložila hodně a vlastně stěhovat po 2 měsících 2 malé děti není jednoduchý. Je statečná, ale nejdůležitější je, aby ta malá byla zdravá.
jste někdy vy v té pozici, že jste svým dětem toho partnera jako rozmlouvala, nebo jim do toho nikdy jako nemluvíte? Nikdy jim do toho nemluvím. A Damian už u nás rok bydlí, takže vlastně je to už rok. Loni v srpnu se k nám nastěhoval, takže já mám další dítě, protože jsou vlastně oba dva děti. Jsou oba dva z rozvedených manželství, takže si myslím, že je hrozně fajn, že se potkali, protože ty rozvody dětem ubližují v jakémkoliv věku. A tak jsem moc ráda, že jsou si navzájem sobě oporou a trošku mě mrzí, co se kolem nich seběhlo, protože oni šli do kina, nikdo se jich nezeptal, jak se jim líbil film, ale psali se poměrně nesmyslné články o tom, kde byli na dovolené a co má Kordulka za kabelku. Ty kabelky má každá holka, protože prostě ty můžete koupit na pláži za pár korun, jo. Ale Kordulka teď měla velký úspěch, protože předevčírem, vlastně ne, včera, já jsem s ní byla celý den v Chuchli na závodech a má zlatou, má druhý místo a čtvrtý místo. A pak vlastně jsem v noci jela pro Agátu, takže já jsem včera zase prožila den strachu, protože vždycky se bojíte, aby ten závod dopadl dobře, a jsem moc ráda, že zrovna v Chuchli, kde ona chodí do školy a měli jsme tam 2 roky ustájenýho koně. Ona naposled vlastně soutěžila jako junior, protože 21. září bude 18. No a tak jako s juniorskou kariérou se rozloučila zlatou medailí a měla jsem za ní velkou radost, protože Kordulka je obrovský bříč a vlastně denně obstarávat 2 koně, jezdit je hrozně náročný. To vůbec nikdo nemá představu, co to je, jak ta holka strašně dře. A v té škole mají spoustu praxe, takže ona prostě vlastně pořád fyzicky někde, kromě studia, fyzicky opravdu pracuje. A já jsem na ní hrozně pyšná. A myslíte, že právě jako i to, že pracuje vlastně takhle se zvířaty, že má toho koně a tyhle ty úspěchy, je pro ní nějakou jako formou i terapie, aby zvládla vlastně to nepříjemný rozvodový období, protože, jak říkáte, dotkne se to dítěte v každém věku? Já si myslím, že největší formou terapie pro Kordulku je Damian. A proto vlastně už rok u nás bydlí, dovolila jsem to, finančně to táhnu já. A jsem moc ráda, že vlastně mají jsou takový milenecko-sourozenecký vztah. A myslím si, že to bude první láska, na kterou oba dva budou vzpomínat. Oni samozřejmě mají představu, že spolu budou až do smrti, ale takovéto pohádky v životě moc často nejsou. A rozmýšlela jste se dlouho, než jste přistoupila na to, že se k vám Damian nastěhuje, nebo jste to vzala, že klidně, hned? Klidně hned. Já už jsem ho vlastně znala, oni už se spolu kamarádili vlastně rok předtím, takže jsem ho znala a vím, jak je to fajn kluk a doufám, že oba dva spolu to dospívání přežijou nějak v dobrým. Damian měl teď 19, ona bude mít 18, ale pořád jsou to ještě děti. A pořádali jste nějakou oslavu rodinou? Ano.